Čus, já vás vítám u dalšího a vy, jak vidíte, můj kanál zatím furt existuje. Co to je? Článek 13 je potvrzený. No, moje reakce byla velmi veliká. Musím konstatovat, že mě to velmi potěšilo. Kapa. Článek 13. Podle mě největší pičovina, co mohli vymyslet, ale... Tak mě ohrozí až za 2 roky. To, teď vám tady prcnu screenshot z mé fanpage, kde jsem psal taky krátký příspěvek, ale řeknu to i tady. Článek 13 mě může reálně ohrozit až za 2 roky, protože směrnice jakoby znamená, že musí se za 24 měsíců, tím pádem 2 roky, ten článek projednat, upravit. To upravit je velmi dobrý, protože ten článek nemusí být tak špatný, jak nakonec to vypadá. A může být i benefitní, ale spíš to benefitní nebude, nebudem si nic říkat. Takže 2 roky, tím pádem 26.3. do 2021. Do té doby můžu tvořit videa random. A potom ale budu muset řešit, tvořím dál. Už rovnou mu chci říct, že to není moc good. Ten článek má potenciál být dobrý, ale velmi malý. Myslím jako ten potenciál. Jo, když má ten malý potenciál, tak je to blbý. Takže článek bude mít malý potenciál a vlastně nás to totálně ohrozí. Co na to jako mám říct, jenom vám řeknu, že prostě pokud se toto stane, tak začnu zánovo. Preploadnu tam některý video, který mám uložený na fleška. Že do té doby si nebudu nastahovávat 600 videí a potom je následně nahrávat, nejsem debil. Prostě začnu nanovo, reploadnu jenom videa, které uznám, že jsou super nebo dobré. Takže to znamená reakce na Endgame, recenze na Infinity War, mnoho dalšího. Jediný, co si možná fakt potom reploadnu, jsou jiný videa. Dobrá zpráva je taky, že v květnu bude hlasování nových poslanců, nebo spíš nová sněmovna. Což znamená, že oni potom ten článek 13 můžou upravit tak dobře, že by ho mohli zrušit. Což se taky může stát, že ho v průběhu toho udělají ten článek 11 nakonec dopadl docela good. Ale uvidíme, jak dopadne článek 13. Článku 13 se reálně fakt bojím. No a doufám, že se vám tuto krátké informační roli bylo, jenom chci říct, že teďka v dubnu vás čeká nálož hodně videí. Už mohu prozradit, že bude recenze na Endgame nečekaně. Mohu prozradit, že bude i remake recenze na Avengers Infinity War. Protože ta recenze, kterou jsem nahrál před skoro rokem, je bullshit. Já jsem si říkal, proč to mám tolik dislikeů, teď už to vím. No a vlastně ještě vám asi mohu prozradit, že vás čekají, že vás čeká jedna top 10, jedna top 20. Ale dál už vám neřeknu, co vás čeká, to se už koukněte na fanpage. Ať všechno je spoilerů. No a se s vám loučím a čus. A klikněte na ty další videa. Na video o článku 13 už se nela, nebudu, protože už je tady. No takže koukejte na nejnovější videa, sakra.